To je Shakes and Fidget tady s Míšou. Čau. A dneska to bude splachování z naší postavy Aďas, nebo z mojí postavy Aďas. A já myslím, že si můžeme do toho rovnou vrhnout. Takže půjdeme teda splachovat. Co? Takže se to nalagne jak minule, když jsme splachovali, když jsme to zatáhli. Tak fajn. Uděláme to tou verzí, že já budu hádat, co spadne a budu mít zavřený oči. Takže já teda 3, 2, 1. Tak fajn. Takže je to zbraň? Ne. Je to brnko? Ne. Jsou to boty? Ne. Rukavky? Ne. Helma? Ano. Už helmu Epic mám. Že jo, je Epic. Jo, je Epic. 300 ty? Jo. Ne, ještě ne všechny. To je nevím. Ty vado, prozorná helma. To byla zbraň, by se hodila. Ale super. Kámo, ty to jsem ještě neměla. Počkej, nasaď to. To je zajímavý. Jo, a mě určitě přijde do Alba. A já to dám na Vara. Jo. Ale ty už to jdeš. Takový zbraně, ne? A ty chodíš na toho pana Koláčka? Ne, tohle nesejmu, to hodně dlouho. A tak vylepšuju si to, že když to tam padne. Super. Tam do toho nešlo ani vložit diamant. No je dobrý. Super. Takže já si tady vyberu zkušenosti a vylepším si pevnost. Takže to je... Ty máš na 8. Ty to máš vlastně... Já totiž... Dlouho takovou holkou a proplatím. Přesně, no. A to začal hrát sám. Ty už máš všechno na 8 a proto si nemůže vylepšit. Jak se jim musíš těch 5 podmínek, tak začal hrát sám. Se jim 7 podmínek naraz, jako za jeden den. To bylo úplně kyky. Tohle už bylo málo, ale on je pak těžký. Těžký jak něco. Ale vyhýbá se. No, to je na nic. No. Tak přijdeme na mou druhou postavu, Borka Holka. Tady si vybereme. Teď jsem to tam měl takové přetočený. A co se tady od minule změnilo? Tak, od minule nám padla tady do toho Holka. Takže my se dneska pokusíme sundat tady 10 z 10 podzemí zabijáka. No, mohl. Tak fajn, já myslím, že můžeme rovnou. Jo. Tak pojď. Zavřel ti? To nevypadá, to... Ty bolo. No, dobře. Jasně, a já mám 50%, že? 1400, ano. A já mám hlavně, že mám 50%. Já si myslím, že on je jako nějaká 200, ne? On 190. A když on musí být tak 15% štěstí. Kámo, ty tam zase... A ty si je úplně dáváš, to je v pohodě. No jako v pohodě, jako občas to prohraju. Jasně, ale... Tady už máme hlídku a přejdeme na poslední postavu, což je prokletý. 22 hůb. Ty ne, já jsem dneska jackpot. To je drsný. Jsem dneska jackpot, víš? Proto. Jeden den? Vylepšuješ. Pevno? Ne, ty si vylepšuješ devonovickou chatu. No, už to je čto. Jo, to vypadá na něco. Jo, to má takové. Aha. Vypadá to hezky teda, jako. Si měla líbit, co to má na dech. Ale to je taky pěkný. Ale ty to vůbec nevyužíváš. To je toto? Jo. Ty máš úplně prázdný sloty. Já vím, no. Tak jsme tu postavu. Přesně, jo. A co to potřebuješ? Jako elit, no. To vůbec nepotřebuješ. Aspoň jako, jo. Já si to musím řešit. Zlova mě. Budu králička. Tak se načtíkám. Houbu do toho dávat nebudem, protože už bylo ještě hodně. Celkem jako dost bylo. Až bude mít dost? Krytý. Dostanu na písmenko. Já už jsem Kubu 2krát sejmul. Co? Pas? Do koho? S Aděsem. Do koho koho? No, to ne. Takže tady jsou tvoje postavy. No. Tak. Tak tady je pokraj, tak tady
postava Misa 3, je to 132 a určitě ji znáte z minulých let's playů, takže se odklikneme pevnost. Hospodu ještě. Tak, můžeme na někoho zautočit. No, ale já mám na 70. Jo, tak ty dám. To dám vlastně, to dám všechno, a mám nic taky. Jo, to jsem dal super na pohodu. Dost na pohodu. Jo, jsem dal. Ještě třeba. Tak jo. Jo, tak se mi tady vylepšuje dům. Nebo dáš někdy zítra. Tak jsem sice doufám, že spadne ta trnitá bestie. Jo, tak neštve. Jedno zbyde 4. To miluji ten zvuk. To je něco na všechno. Jo, jen voda. Teď se napadly z toho splachování ty brýlky. Hej, tak. Blbý, že to je. Se na mě ta smrtka. Jo, kritik. No. Zasmíral jsem dáč. Hej, vždycky to dá. Vždycky. A pojď si, kolik máš štěstí. Já mám 36% a ona musí mít 190. Jako. To je úplně. Jo, mám 405 tisíc. Jo, tak on tak to si, já si vylepším. To už si nevylepší, když toho máš a mám o 1000 míň, ty vado. Ty máš 2800. Ne, já mám 3000, ale tohle. Aha. A kolik máš toho? Výdrže. Já mám o 200 000 víc, víš. 200 000 víc životů, jakože. A mám 50. Si to uberu tak na 200 000. Já jí zas tak moc nepotřebuju. Já už to tady dělám. Jo, už to stačí. Tak. Děláme si... Stík, no. Škoda, že mám hubu, protože to je smrt, to blbé. Jo, tam je tam srala ten hlas. To neměl, jo, takhle. No, tak vrhneme se na Misaka 999. Tak, je to 9. Jo. To by někdo sem dal. No. A jo, a padl mi tady z toho, já jsem měl 2 pozemka naraz. Dostal jsem tady toho. Vánoční. Mám 2 vánoční. Tady ten je hrozně těžký. Tady toho. No, já mu ubírám půlku tomuhle. Ubírám 3/4. Jako čtvrtku, no, ubírám, no. Jenom čtvrtku. Nebylo těžké. No, teď je tam tím dál. Taky 2. No, 2. Já jsem dal. To. Ale tak když někdy to dáš aj na ty 2. No ty máš... No tak ty nedám. Ale kovárna se hodí. To ty hodně vylepšuje. Neymar. Filipovo. Jo? To je... Já našel techu. Já jsem měl třeba Straž Pětla, který jsem tam měl. Zkusíme houbu. Ne, houbu ne. Radši ne. Necháme si dělat další lepku. No. Tak kolik ještě stojí? To stojí jenom 339. Tak to si vylepším. To si vylepší, tak by to si vylepším hodně. Tak my si nakonec vylepšíme staty a asi se s vámi rozloučíme. To byl asi trochu kratší let's play, no, na 10 minut, si myslím. Ale padl nám epic ze splachování, což je určitě super. 100 000. Zaokrouhlíme to. Na to byl 940. Tak jo, tak. Tak my se s vámi loučíme. Čau. Čusák.